Přeji vám krásné slunečné dopoledne, vážení přátelé, a jsem opět na cestě do Německa a to je vždycky takový čas přemýšlet a dívat se taky po té krajině trošičku, jak se o to staráme a nestaráme a člověk vidí ty rozdíly mezi námi a tím Bavorskem, to prostě nejsme schopni dohnat, jak to se tu říkalo v devadesátkách, jak říkal Václav Klaus, že si utáhneme opasky a doženeme je za 10 let, no tak to se nepovedlo samozřejmě a ani se to nepovede, ale na druhou stranu taky člověk má nějaký vztah k té krajině a není mu to jedno, co se tady kolem děje a tak nějak celkově nad tím prostě přemýšlím, nad těma věcma v nějakých jako souvislostech a nějaké biodiverzity, to je hrozný slovo, biodiverzivita a tak a to, jak ty věci prostě souvisí se všechno se vším, tak se nad tím člověk opravdu zamýšlí a říkám si, jako proč se jako ženeme do takovýhle průserů, teda hlavně těch ekonomických, a proč tady to všechno je vlastně, proč nejsme schopní se nějakým způsobem postarat o to, aby se lidi měli normálně. Říkám, že musí prostě každý vlastně Mercedes a mít rodinný barák, to asi jako nejde ani. Nejsem pro žádnou jako rovnostářskou společnost, byl komunismus, že jo, ale tak jako, aby člověk nemusel bát, že jo, pořád, aby dokázal uživit dítě, aby mohlo chodit do školy, do školky, do školy řádně a nemusel mít strach. A oni jsou už i tyhle ty hodnoty, které jsme brali jako naprosto samozřejmé, včetně zdravotnictví, tak jsou nahlodány a je jenom otázka času, kdy ani tohle nebude běžně dostupné. A to je docela věc, která mě děsí a proto i dělám to, co dělám. A dneska třeba večer mám několik telefoschůzek, asi píše někdo z vás, mám několik telefoschůzek s vámi a v nastavení nějakých společností a rozpočtu a tak dále, protože samozřejmě děláme to, že radím lidem, jakým způsobem si mají nastavit ten rodinný rozpočet. Jo? Není to všechno jenom kolem té numizmatiky, ta teď teda jako samozřejmě převažuje, ale netýká se to všechno jenom toho. Jo? To portfolio je velmi, velmi široké a dá se ledacos dělat. Takže to je třeba věc, která mě baví. Baví mě zpracovávání těch analýz různých vstupu na trh, jako je Pestl analýza se SWOT analýzou a tak. A je to hezký potom vidět, že těm lidem se daří a že jim to pomohlo, že to prostě nebylo jako zbytečný, takže to je taky jedna z věcí, kterou dělám leta a je to i dáno těmi studii, které mám a tím, co člověk prostě sám prožije z vlastní zkušeností, protože vždycky říkám, že nemůže radit někdo s financema, komu je 22 let, to je naprostý nesmysl, to prostě nemůže nikdy fungovat. A bez urážky, prostě nechci se nikoho dotknout, ale tak to prostě je. A teď jsme právě s kolegou si volali a řešili jsme nějaký resty, který tam máme, kde je potřeba co doposlat a tak. A já mu říkám, tyva, jako my to, my jsme takový blbci jako poctiví v tomhletom, že to všechno děláme úplně detailně, protože opravdu jako chceme, aby ty lidi byli spokojení, ale na druhou stranu, jako já když vidím některé to chování některých lidí, tak si říkám, tyva, jako, že si vlastně ani jako nic jiného nezasloužejí, jako, než to, že je někdo vyškolil. Jako, jo. Takže ono, vždycky je to dvousečné tyhle ty věci a nikdy to není jenom prostě černá nebo bílá. A to je celkově, to je i ten stav, který je ten politický, ten marazmus toho, že samozřejmě Petr Fiala je prostě slabý premiér, je to člověk, který je introvert evidentně a může být inteligentní, může být hodný, to je všechno hezký, ale je nám to houby platný, když ten stát žene do záhuby a chřtánu něčeho, kde samozřejmě nikdo z nás být nechce. A uvidíme, jak tyhle ty věci vyplynou, jak to bude. Já jsem na to sám zvědavý, protože mi to opravdu není jedno, co se tady děje. A nechme se překvapit. No. Můžeme to ovlivnit nějakým způsobem ve volbách, ale jak víme všichni, tak zase nejsme naivní. Vždycky se nějak ty lidi domluví, protože jde o to korýtko a já říkám tam vždycky, nastane takzvaný prasečí syndrom a to je to, že ty korýtka
jsou omezená, ty prasátek je hodně a oni chvátají, že jo, jak si namočí ten rypáček do té dobrý šlechty, tak místo toho, aby to polkli, tak to vdechnou a to je pro to prasátko fatální, že jo. Tak jako to se bohužel prostě stává, kolikrát lidé, kteří jsou v pohodě, tak se prostě zmrví nějakým způsobem a zaprodají se, to tak taky je. Někteří lidé falešně věří v nějaké mecenáše, žádný mecenáš nepřijde, kdo se o sebe nepostará, tak jako nic mít nebude, to je prostě holý fakt. A já i s těmi telefonáty s vámi, včera jsem měl moc hezký telefonát večer, tímto vás zdravím, pane Vondrák, to jste mě včera zvedl náladu trošičku, tak vidím, že jako nejsou ty věci úplně jako zbytečný, jo? Že pořád je tady prostě strašná spousta slušných lidí, kteří jsou normální a kterým to prostě přemýšlí a není důvod propadat nějaké absolutní skepsy. Jo? Je potřeba si to prostě jenom nějak nastavit, aby to mělo smysl pro všechny strany. Takže já už jsem dneska ráno předával dva kontakty na kolegu s těmi menšími portfoliemi, protože já to fakt už jako dělat nebudu. A doděláváme ještě nějaká velká, co tam máme a budeme zase schopni nabírat další. Je to hrozně zajímavá práce, musím říct, že mě to baví a vidím v tom ten smysl a tu radost potom za ty leta, když se nám ty klienti ozývají zpátky. Takže tady vidíte, jak se to všechno prostě prolíná, ty věci, a že to nefunguje jakoby samostatně. To je i třeba otázka hospodářství, že takhle přeskočím, tak to, že je ta ekonomika cirkulární a provázaná, tak my nemůžeme fungovat nějak jako úplně samostatně. Jo? To je taková dogma lidí, takový zbožný přání, ale takhle to nefunguje. Jo? To bychom museli být někde v Severní Koreji nebo tak. Jo? A to asi nikdo zase nechceme. Jo? Takže určitý ty návaznosti prostě být musí a na druhou stranu, ale bychom si měli zachovávat suverenitu a nějakou národní hrdost a ta se podle mě úplně vytrácí. Vlastenectví je dneska sprostý pojem a ten člověk je ostra... Ten člověk je onálepkován okamžitě jako rudý ňok a proruskej šváb a já nevím, co všechno a vždycky si ty lidi prostě něco vymyslí, čím vás jako očerní a je to zbytečný, jo. Jsme jedna společnost, navzájem se všichni potřebujeme a já si prostě neumím představit, že se tady takhle k sobě budeme chovat a neustále tady budeme kopat nějaký příkopy, tím se nikam nikdy nedostaneme. Takže přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný, slunný a úspěšný den a ať se vám daří hlavně ve zdraví. Na viděnou.